Říká červené karkulce: tady máš koláč a láhev vína, běž a dones to babičce. Je nemocná a slabá, to jí posílí. Buď hodná a nezapomeň babičku pěkně pozdravit, až vejdeš do světnice. A dej si pozor po cestě, aby z cesty nesešla. Ještě bys mohla upadnout a rozbít láhev. Chudá babička by potom nic neměla. Červená karkulka odpověděla: neboj se, maminko, vždyť to dobře vyřídím. A podala mamince na to ruku. Babička bydlela v hlubokém lese, asi půl hodiny daleko od vsi. Červená karkulka se vydala na cestu a hned jak vešla hlouběji do lesa, potkala vlka. Protože ale nevěděla, jaké je to zvíře zlé, vůbec se ho nebála. Buď zdráva, červená karkulko, řekl vlk. I ty buď zdráv, vlku. Kam pak tak časně, červená karkulko? K babičce. Co to máš v tom košíčku? Koláč, který jsem včera upekla, a víno. Moje stará slabá babička se musí dobře najíst a to jí posílí. Kde bydlí tvoje babička, červená karkulko? Ještě dobrou čtvrt hodinu daleko v lese, pod těmi 3 velkými duby. Tam stojí její dům, řekla červená karkulka. Vlk si pomyslel: to mladé, baculaté děvčátko bude tučný kousek, ten bude chutnat lépe než její stará babka. Musíš to provést chytře, vlku, abys je chytil obě. Chvíli šel lesem s červenou karkulkou. Potom řekl: červená karkulko,